Tak ahoj všem, dneska se podíváme na rozdíl mezi Unreal dvojkama a trojkama. První viditelnou změnou je svršek, který je prodyšnej, třívrstvej, bezešvej. Hlavně se nám podařilo skrýt upínací systém exoskeleton dovnitř. To ovšem nic nemění na tom, že chodidlo drží uvnitř boty stále naprosto perfektně. Může za to nový tenoučký jazyk, který perfektně obejme nárt, ať už nižší nebo vyšší. Pokud se podíváme na podrážku, na první pohled nevidíme žádnou změnu. Veškeré technologie mezi dvojkou a trojkou zůstaly zachované. Ta stěžení nelze vidět, to znamená, je to použití materiálu Recoil Plus mezi podešvy, což je pěna, která dokáže vrátit do běhu zpátky až o 20% energie více oproti běžným pěnám. Co říci závěrem? Rozhodně se sluší zdůraznit, že ty z vás, kteří si oblíbili dvojku, se nemusí bát ani třetí generace. Ty boty v zásadě fungují hodně podobně, akorát s tím rozdílem, že nová generace funguje i díky nový pěně, hodně dynamičtěji, je prostě rychlejší.